úterý 14. dubna probíhala nejenom vernisáž v Galerii Domě dětí a mládeže v Ludiště v Chodově, ale také atletické závody. A to atletika pro Chodov. Děti v kategorii předžatstvo, mladší a starší žáci závodili v běhu na různě dlouhé tratě podle jejich věku, v hodu míčkem, oštěpem, ve skoku do dálky i do výšky. Děkuji.